1, 2, 3, 4, 5, 1, 2, 3, 4, 5, jede to, bere to nějaký zvuk, fajn, kamarádi, ahoj, bojovníci, ahoj, kamarádky, ahoj, děláme docela dobře pozdravit všechny, tak proto je ten pozdrav tak dlouhý. Dneska bych se chtěl věnovat některým vaším komentářům, a hlavně kritickým komentářům dvou, který se věnují jednomu tématu. Já jsem několik videí zpátky točil něco o nějaké postapokalyptické situaci, já to vždycky tak rád nazývám, ale jde v podstatě o to, pokud se zhroutí civilizace, tak několik dní až týdnů je možný, že prostě bude každý sám za sebe, bude to takový holej boj o přežití a potom znovu ti lidi, kteří zůstanou a kteří budou chtít, tak se budou sdružovat do nějakých menších, větších skupin, jednotek, do nějakých sídlištních skupin, organizací a tam potom vyvstane i nějaká dělba práce, i nějaká možnost, jak se specializovat a uživit se v rámci toho, že by člověk poskytoval té skupině nějaké své služby. A já jsem jednu z těch možností, zkusím to říct hodně ve zkratce, v tom jednom videu říkal, já jsem jednu z těch možností říkal, že pokud začnou lidi žít na jednom místě, tak bude poměrně velký dopyt, velká poptávka po palivovém dřevu. Natopení, navaření, prostě na ohřívání a navaření zejména. A pokud ti lidi zůstanou na jednom místě bydlet a žít, tak dřív nebo později vlastně v tom svém okolí tak spálí veškerý použitelný dřevo, co se týče větví, co se týče nějakého odpadního dřeva a možná i vykácí jako stromy. A tak, jak vlastně bude potřeba dovážet to dřevo z větší dálky, tak ta doprava je na tom to nejdražší. Ono není problém nazbírat někde nějaký klacky nebo zhodit nějaké soušky v lese, ale v nějaké té postapodobě, kdy skutečně nebudou vozidla, nebudou žádný traktory, nebudou ještě koníci vypěstovaní, to bude trvat 5-7 let, než jich bude dost pro všechny. Nebudou udržovány cesty, takže budou zapadávat listím, budou zapadávat klackama. Takže poměrně ta doprava toho zboží ve smyslu dřeva, toho palivového, tak bude čím dál tím náročnější. A já jsem říkal, že si dovedu docela dobře představit, že bych se v té postapodobě živil tím, že bych pro nějakou takovouhle komunitu tak zháněl palivový dřevo a já jsem schválně se tady zastavil u řeky Moravy a zháněl bych ho tím způsobem, že bych ho těžil nebo sbíral v nějakých lesích třeba nad tou vesnicí nebo nad tím městečkem, kde by ti lidi přežívali, třeba 5 km nad něma, 10, 15, 20, to je jedno, tam, kde by to dřevo bylo dostupné a že bych se třeba s pár lidma, s jedním, ze dvouma, ze třema živil tím jednu, dvě, tři sezóny, tak jak by o to byl zájem, že bych prostě v těch lesích, kde ještě dostatek spadaných klacků, tak bych sbíral ty klacky, lámal nebo řezal bych to ruční pilou, nejlíp lámal na nějaký půlmetrový až metrový polena, ty bych si nanosil k té řece a potom jednou za čas, až by toho bylo dost, třeba já nevím, 5-10 metráků, tak bychom to naházeli do vody volně, a aby to plavalo tou řekou a už bychom měli vytipované místo u toho městečka, pak bychom sedli na nějaký kánoje, nebo kdyby nebyly kánoje, tak jsem říkal, nafouklou dušu z traktoru, cokoliv. A plavili bychom se s tím dřevem, případně bychom ho ještě jako předjeli, nevím jak to říct, a čekali bychom na něho u toho městečka a tam, jak by připlavávalo, tak bychom ho vyhazovali na břeh, protože by bylo mokrý. Tam by se to rozložilo na nějaké louce, nechalo se tam to tam 3 dny, týden proschnout, pokud by na to svítilo sluníčko. A měli bychom v podstatě zadarmo jenom za nazbírání palivový dřevo, který by jsme potom v tom městečku nebo v té vesnici, v tom sídlištním místě, kde by ti lidé žili, tak by jsme ho mohli směňovat za nějaké potraviny, za nějaké usluhy. Jo, prostě živit se tímhletím, že by jsme dopravovali, že by jsme těžili nebo spíš hlavně sbírali palivový dřevo dostupný dál od toho městečka proti proudu té řeky a po té řece by jsme to splavovali. Mně se to zdá strašně dobrý nápad, možná by to fungovalo sezónu, možná dvě, možná tři, podle toho, jak moc by se ta komunita rozrůstala a jak moc by jsme byli schopni jako ta komunita získat nějaký jiný prostředky dovozu toho palivového dřeva, třeba nějaký koník s vozem nebo něco takového. Potud ta původní idea toho videa. A objevily se mi tam zhruba dva komentáře, jeden takovej slušnej, jeden takovej trošičku ostřejší, ale velmi slušnej. A na základě toho mi ještě i napsal jako člověk jeden takovou výtku, nebo spíš takovou jinou ideu. A v těch komentářích i v tom mailu byla vlastně idea, že si myslí, že tohleto je hloupost, že je to zbytečně náročný a málo ekonomický, že se toho dřeva splaví málo.
A že rozhodně určitě potom, když by potom byla taková poptávka, tak vzniknou zase voraři a to dřevo se bude splavovat vorama. A já si myslím, že to jsou natolik rozdílné věci, které bych tady chtěl vysvětlit, že je docela důležitý, abych k tomuhle tomu zase vyjádřil svůj názor, že s tímhle absolutně nesouhlasím. A popsal, byť to vypadá velice podobně, splavování dřeva po vodě, tak řekl několik argumentů, že tohle to jsou naprosto, ale naprosto dvě jiné věci. V první řadě, to, o čem jsem mluvil já možná to budu teďka přeskakovat chaoticky, ale když to vyslechnete až do konce, tak pochopíte tu moju ideu. To, o čem jsem mluvil já, tak bylo doručování těm lidem té komunitě dřeva palivového, čili odpadního, větve, polena, soušky. A to, co dělali dřív voraři, tak bylo dřevo stavební. Byly to prostě kmeny stromů, které se používali potom na trámy, na stavbu. Vůbec nešlo o nějaký palivový dřevo. To je absolutní rozdíl, který úplně ty dvě věci dává na úplně jiný styl myšlení o tomhle tom. Jo? Já budu asi říkat, nevím, jak to přesně uchopit to video, ale ty protiklady. Nachystat vory na splavování, tak trvalo třeba celou zimu. To byly desítky lidí, kteří se tím živili, kteří byli někde v horách a tam káceli kmeny. Káceli kmeny, odkurovali je, krátili je na přesné délky a potom je dopravovali k té vodě, k nějakým těm vazištím nebo seřadištím, nevím, jak se to přesně jmenovalo, kde se ty vory sestavovaly a udělali si toho obrovskou zásobu přes tu zimu, protože se to kácelo přes dobu vegetačního klidu, samozřejmě ty stromy. A potom, jak začalo jaro, tak z nich začali vázat ty vory a postupně sváželi vlastně třeba do Prahy nebo do těch velkých měst po těch velkých řekách. Takže nachystat ty vory chce několik desítek lidí a chce to minimálně sezónu. Natěžit to, natáhat to k té vodě. Kdežto, jo, a prostě palivo je to stavební dřevo, stavební dříví. Kdežto já mluvím o palivovém dříví. Jaká bude mít ta komunita tu potřebu? Kdy bude komunita potřebovat stavební dřevo? Jako akutně, že ho fakt potřebuje. Bude to za jednu sezónu, za rok, za dva, za tři. Zatím budou používat třeba ty trosky toho města, ve kterých budou žít. To jim bude zatím stačit. A za jak dlouho budou potřebovat palivové dřevo? Když dneska přestane jít plyn, když dneska přestane jít elektřina, tak kdy budete potřebovat se ohřát? Zítra? Dnes večer? Takže to palivové dřevo je daleko, daleko důležitější. Rychle ho dopravit těm lidem, než nějaký stavební dřevo. Na to bude čas. To je jedna věc. Druhá věc je, že jsem říkal, že bych to bral jako, že já bych se tím živil. Někdo mi tam psal právě v tom komentáři. Já si myslím, že by ti lidi se pak zorganizovali a prostě dělali by ty vory a stahovali by to dřevo. To by možná se stalo, i když za chviličku vysvětlím, že by se to nestalo, aspoň na území České republiky. Ale já jsem to bral jako svoji obživu. Mně, případně několika mých přátel nebo mé rodiny. Mě úplně nezajímá, co ta komunita jako potřebuje. Já nejsem velitel 150 člené komunity, aby jsem řešil globální problémy. Potřebujeme stavební dřevo nebo tak. Já bych se snažil si zajistit nějaký zboží, například ulovek, kdybych byl lovec, anebo palivový dřevo. A to palivový dřevo si zajistím prostým sběrem. Jenomže někam odejdu a vlastně nazbírám ty klacky, nalámu je na půlmetrový až metrový kusy, ty nahážu do vody a splavím je do toho města, kde je ode mě někdo formou nějakého barteru, formou nějakého výměnného obchodu převezme, buď to dám nějakému velkou obchodníkovi, že ode mě vezme celou hromadu a něco mi za to poskytne, anebo bych to rozprodával jednotlivě, rozdával, rozvýměňoval jednotlivým lidem. Ale mě v tu chvíli jako nezajímá, co ta komunita potřebuje, jo, jako celek. Až bude potřeba stavební dřevo, tak se můžu nechat zaměstnat jako dřevoštěp a jo, jako prostě pak můžu kácet to dřevo, ale v tuhle chvíli, když bych přemýšlel, jak se v té komunitě uživit, jak být platný, tak může to být jedna z cest, jo, jak prostě se uplatnit v rámci vlastní iniciativy. Další věc je, že ty klacky na to nepotřebují nic v tom lese. Pokud nebudu mít skutečně žádný nářadí, tak můžu skutečně nosit jenom ty klacky, které unesu, nebo ty kmínky, lámat ty soušky mezi dvouma kmenama, nebo prostě to jako lámat, nemusím na to mít ani pilu, ani sekeru. Kdybych měl těžit stavební dřevo, tak prostě na to potřebuju pily, sekery, je toho nářadí potřeba velké množství, takže zase není to tak úplně jednoduché těžit stavební dřevo. Další věc.
když někde v horách pokácíte strom, ze kterého se má udělat trám, tak ho musíte k té vodě nějak dostat. Na to byly potřeba buď úplně sofistikovaný tam různý přibližovací cesty ve smyslu různých jako žlabů, kterýma se z těch hor spouštěly třeba ty kmeny, to jste možná mohli vidět v nějakých hodně starých filmech, i když nevím, jestli dnešní mladí se na tohle to dívají. A nebo mít tam koně, mít tam spoustu koní a každý ten kmen dotáhnout 200, 300 půl metrů, půl kilometru tím lesem až k té vodě, jo, kde se bude hor vázat. To jako lidi lidskou silou vůbec neuděláte. Dokud nebudou koně, je poměrně nereálný těžit jako kmeny a dopravovat je do toho města. Když to ty klacky, ty polena, to prostě lidskou silou, pokud nás tam bude pět, tak to budeme nosit postupně. Není v tom vůbec žádný problém. Takže další plus, jak se tohleto palivový dřevo dá získávat okamžitě. Včera nastal nějaký problém a já, pokud jsem dneska přežil, tak už dneska můžu začít zhromažďovat palivové dřevo a dopravovat ho lidem, kteří ho prostě potřebují. A tak, jak se bude vyčerpávat, tak jak se bude, nejdřív budu sbírat to, co je u toho města nebo u toho tábořiště nebo u té vesnice, a tak, jak se bude vyčerpávat v tom okolí, tak půjdu podél té řeky a budu ho sbírat vlastně v tom okolí, v tom lese, nosit ho k té řece a potom vždycky jednou za dva dny, záleží, jakou hromadu nanosím, jednou za týden, jednou za měsíc, no to ne, ale jako jednou za týden, tak to nahážu do té vody a prostě splavím to k těm lidem, kteří to jako potřebují. To je další věc. Další věc, proč si myslím, že je nereálný to splavování těch kmenů ani v budoucnosti, jako těch vorů, i kdyby nastalo nějaký postapo, tak je potřeba si uvědomit, že dřív bylo daleko, daleko víc vody, ty řeky. Splavovalo se to jenom na těch největších, u nás teoreticky Vltava, pak nějaká Otava a takovýhle jako Orlice a to, ale v těch řekách bylo jednou tolik vody a nebyly tam žádný jezy. Splavovalo se to někdy v 19. století, v 18. století, v 17. a ty řeky byly jako průjezdný. Třeba tady toto je Morava, teďka je popršeno, takže z jeseníku valí voda, takže je poměrně vysoká hladina, ale po této vodě už vor nepošlete. Ten se vám prostě zapichne. Jednak třeba někde je hloubka 3 metry a někde je hloubka 20 cm, protože jsou tam spadané kmeny. O to se vám ten vor zasekne. Pokud to bude několik vorů přivázaných za sebou, tak se spříčijou, přelámou, udělají prostě přeradu. Po takovéhle vodě, já jsem schválně právě k tomu šel, abych to tady natočil, tak po takovéhle vodě už vor z kmenů, jako ze stromů, prostě nepošlete. Ten s tím jako nesjedete, to je malá řeka. To chtělo nějakou Vltavu, na které máte teďka v současné době Vltavskou kaskádu, přehrady, ty nikam nezmizijou. Pokud bude nějaký postapo, vypustijou, nezmizijou, a vy už jste si zvykli. Ale po Vltavě už nikdy žádnej vor nepošlete. Ty přehrady možná z nich budou jako trosky, ale pořád budou bránit těm velkým vorům proplout. To sami všechny řeky, tady v Litovli máme asi 3 jezy za sebou, asi kilometr od sebe. To sami ve všech, až do jeseníku, ve všech vesnicích, vesničkách, tak jak vznikaly různý mlýny potom vodní, jak vznikaly různé elektrárny, tak pro každou bylo potřeba vzedmout tu hladinu a byly tam jezy. Přesto žádnej ani malej vor prostě nepřejede. Ale ty polena, i kdybych to splavoval, já nevím odkud, 50 km, což je jako hodně, to už je jako zbytečný. Představuju si, že bych to dělal fakt 5 km, 10, 15, 20 maximálně nad tím městem, protože v tom okolí té řeky, v těch lesích je prostě tolik dřeva, že to bych vůbec nezvládl jako splavit, jo? Prostě to není vůbec žádný problém. Ale co se stane, když ty kmeny, ty polena, tak jako doplavou k jezu, jo? k nějakému spadenému stromu, kde se zachytijou. Tak já k tomu přijedu s tou loďkou, tam vystoupíme, přehážeme to přes tu překážku a plavou dál. Jo? To sami, když bychom prostě byli, to dělali ve 4 nebo v 5, jo? Tak si to představte. Naházíme, žijeme to potom do vody, 4 lidi sednou do 2 kánojí, předjedou to, tam pak u toho městečka nebo u toho tábořiště, budu říkat, na to počkají. Tam to právě budou vyhazovat jako na ten břeh a poslední člověk pak v klídečku pojede na loďce nebo na gumě, nebo to půjde i pěšky, třeba jenom v nějaké plovací vestě, že se kousek sveze v plovací vestě a kdekoliv uvidí zachycený polínko, kdekoliv uvidí zachycený klacek, tak to nějakým bidlem, s nějakým hákem uvolní, pošle to zase po proudu, jo, a
poplave a ty zbytky, které se zachytily u břehu, tak je zase do posílá zpátky. Toto je velice jednoduchý, využívá se úplně ta síla toho proudu, ta síla té řeky, klidná síla, prostě nervu nic násilím, žádný vory, prostě nestresuji, ale posílám jednotlivý polínka. To úplně se mi to zdá daleko jednodušší, než nějaký skutečně jako vory. A znovu říkám, jedná se o palivový dřevo, které má úplně jinou kvalitu, daleko nižší. Můžou to být v podstatě větvičky, větve ve velikosti polínek a potom se jedná o stavební dřevo. To je úplně dvě rozdílné komodity. A myslím si, že pokud vlastně voraři skončili proto, že jednak se stavili ty přehrady a hlavně se velice rozšířila železnice a to dřevo se vozilo po železnici potom, normálně ve vlacích, na vagónech. A ty železnice nám nikdo, to nezmizí, jo? A prostě pokud by se udělali nějaký lehký vozíky, ve smyslu vagóny, tak i po těch železnicích se dá dopravovat třeba 2, 3, 4 kmeny, mě to na nějakým kolejovým vozíku a potom to nějakým koníkem jako táhnout a bude to daleko jednodušší, než někde dělat nějaký vory v české krajině. To už prostě se nikdy nevrátí, jo? Takže zkuste se nad těma mýma argumentama zamyslet. Já jsem se prostě nad tím zamýšlel ve smyslu, jak uživím sebe rychle a sebe případně pár lidí. Vory to byla celá komunita, to byly prostě desítky lidí, kteří to těžili, kteří to stahovali, koňáci. To není tak úplně jednoduchý zorganizovat a vyvinout takovýhle odvětví jako na zpracování dřeva. Takže zkuste se prosím zamyslet nad těma mýma argumentama. A prostě jsem považoval za důležitý tohleto říct, aby někoho, že ty komentáře tam samozřejmě zůstanou, a aby to někoho nemýlilo, že je to tak jako jednoduchý a že splavovat jednotlivý klacky je hloupost a určitě všichni budeme dělat dvory. Nebudeme, z mého pohledu nebudeme. Rád si o tom poslechnu případně vaše nějaké upřesnění. Jestli si myslíte, že mám pravdu, tak mi to prosím napište do komentáře, protože jednak algoritmus a jednak by mě fakt zajímal váš názor. Děkuju všem, co mi píšete i komentáře jenom kvůli algoritmu. Jsem si tam hodně všiml, že píšete koment kvůli algoritmu píšete. Je to velká podpora pro mě, je to velká podpora pro to, aby se tyhle ty videa dostávaly k dalším a dalším kamarádům, kteří třeba podobné informace hledají, zatím nás, naši komunitu, naši smečku neznají. Děkuju vám, že jste si to poslechli. Vatacha kamarádi, mějte se, ať se vám daří. Vatacha přežije. A kamarádi, budete-li mě chtít podpořit, navštivte prosím můj Army Shop www.vlkodlak.cz. Díky moc.